Čau lidi, co dělat jinak než v pátek večer, než zapnout naše krásné skřínky od Microsoftu, díky za ně. A dneska bych vám chtěl ukázat novinku, která naskočila včera na Xboxu. Kdo to zapne až dnes nebo zítra, tak sledujte tuhle část. Tou novinkou je Game Pass. Funguje to tak, že platíte si paušál, v tom paušálu máte archiv, neříkám neomezených her, ale je tam velké množství her. Já předpokládám, že tak za půl roku jich tam může být až 150. Budou tam možná občas i nějaké novinky, ale jinak bych to viděl spíš na takové rok, 2 staré tituly. Týká se to jak Xbox jedniček, tak 360. Co je bomba, je to, že si tu ten paušál můžete zaplatit na 1 měsíc. On stojí $10, na naše by to mělo být 149 korun. Samotná hra, když si vezmete, tak vás stojí 1000, 2000, záleží samozřejmě jaká. A tady za 149 korun si můžete zahrát hru, můžete ji hrát každý den a může to být hra v hodnotě jakákoliv. Prostě vyberete si v archivu hru a tu můžete hrát celý měsíc. Jakmile ji dohrajete, už se vám v archivu nic nelíbí, neplatíte nic. Jakmile se vám něco zalíbí, zase si můžete z archivu vybrat jakoukoliv hru, která v tom archivu pod názvem Game Pass je. Když si to spočítáte, tak jedna ta hra může stát 1200, 1500, 2000, takže většina lidí to řeší tak. Jsem tady měl na ukázku, nemám to tady. Většina lidí to řeší tak, že si koupí hru na CDčku nebo dívku, Blu-ray, jak kdo chce, tu odehraje a pak ji s nějakou slevou prodá, ať už na Okru nebo na nějakém fóru. To je super pro ty, který to baví, tak je to bezvadný a patří mezi ty, které to nebaví osobně. Já mám radši digitální licenci, kterou mám vždycky u sebe. Navíc můžu využít funkci Play Anywhere, což je taky báječná věc. Sice je fakt, že hra, u které bych to nejvíc očekával, to neumí, ale budíš. A obrovskou ale výhodou je, že vy ušetříte opravdu balík peněz. Já jenom na ukázku ukážu teda, co tam v tom archivu zhruba je. My máme možnost teďka, co máme goldy, vidět ten archiv a už v něm vybírat a hrát hry už teďka, ostatní pravděpodobně až od 1. června. Takže já si tady můžu samozřejmě už ten 14denní trial aktivovat, ale nás zajímá hlavně ten archiv. Takže když se podívám, tak hned ze startu Halo, určitě NBA, Payday, zajímavé věci. Já osobně budu i koukat po těch hrách, které bych si normálně jindy nezahrál, protože utrácet 400 za hru, která vás nebaví, je blbost. Určitě Farming Simulator, dobrá záležitost. Když se na to ještě kouknem, Batman, výborně. Tohle je hra, kterou bych si určitě chtěl zahrát, Scream Ride. Pak tady bude určitě i něco pro ty děcka, moje mladší, které to chytne. Brothers, tak ty už jsme teďka měli. Resident Evil určitě stojí za zmínku. Je v tom archivu v tuto chvíli už hodně, něco už z těch goldů, které nám chodily. Takže to nechám na každém z vás, co si vybere. Jinak platí to teda i pro ty 360, tak Xbox jedničky. Báječný na tom je, že už nebudeme potřebovat tyhle ty Revolut vychytávky. Nemusíme nutně za dobrou cenu chodit na zahraniční store. Teď máme dobrou cenu i v Česku. Ty, kteří mají zaplacený Game Pass, tak platí sleva 10% na všechny DLCčka a 20% na nákup jakékoliv hry. Tak já myslím, že jdem pařit, ne?